Tak čau lidi, já vás vítám u dalšího dílu z Metra Last Light. Krásný zvuk potůčku a my se vrhneme rovnou teda na věc. Tady prostě máme nějak otáčet tím kolem. Tímhle. A nevím jak. Oh shit. No se to zavřelo hned. Aha. Cipni. Ty vole. Nářez, nářez. Počkej, kuci, nechte to, kuci. Kuci! Sakra, hnusáci jedni. Co tady děláš, plešoune? Chcípni, tak? Ojoj, pánové jsou silní. Tak jdem znova. Pěkně, tentokrát si dáme brokovnicu hned. A teď já nevím, jak to mám udělat. Jestli mám teda vystřílet. Nebo co? Tak pome. Někdo mi říkal, že tady mám běhat okolo sloupů. Nažer se! Ty vole, ty seš nějakej rychlej, kamaráde. No nádherně, jdete nádherně, pánové, na jednu ránu. Krása. Hala. Nech to. Tak. Pojď mi. Dupej. Nic se neděje, to bylo všechno. To je něco smrdí. Pač se to vůbec nezvedá. A nevím proč. Tam mám něco zdát pod to nebo? Počkat. Jo, ono se to asi zvedne jenom kousek. A pak to hned spadne, že? Aj. To asi bolelo, co? Ještě jednou si to dáme. Pro změnu. Krásně. Už si jde. Se jenom oberu mrtvolkou. Ještě jednu. No pojď, neboj se toho, pojď. Tam máš. Ježíš, on nechcí. Buď si moment. Chcípni, ti říkám. Ne, nechcípne prostě. On prostě nechce. Ne! Nech mě vejt! Nech mě, ty hovado! Počkej, nabijím, říkám. Dej si lékárničko, nebo mě sejme ten idiot ze zadu. Máš to dát ze zadu, jo? Tak umři. Ze zadu, tak pěkně, nádhera. Moment, já si tady ještě projdu. Jestli tam náhodou něco nezapomněl. Ne? Tak a jedem. Teď já nevím, jak to funguje teda. Takže já si to musím vytáhnout nahoru. Počkej, moment. Ještě. No tak, pojď. Tak. Až to bude úplně nahoře, tak já tam musím asi prolézt, nebo já nevím. S tím mám otáčet takhle na dálku? To nejde. Aha. Já hledám složitost tam, kde není. Je to normální toto? Máme vybito. Tak si nabijem. Jsem vůbec nekoukal, když jsem pouštěl nahrávání. Nevadí. To vůbec nevadí. Co to je? Ježíš Maria! Co to je za výtah zase? Dublade z toho. To je nějaká ta lanovka. Oh my god. Hlavně potichu. To jako jo. Ty vole, co se tam děje? Na každopádně se to uložilo, když už nic. Žer! Hovado! Hej! Pánové! Kolik vás tu zase je? Počkej, píchám si. Píchám. Chci...
Co to je? Co to je za netopýry? Ty vole, nech to! Tady budeš nějaký vlny, ne? Negativní, ty vole. Sviňák jeden. Ooooo! Ta je pořádná krabica. Ta byla narvaná až k prasknutí. Tak co tady máme? Pánové, co? Hovno. Když mačknu M. Co? Ne, tohle nechci, tohle chci. Temný je na stanici... Ok, no, to nebudu číst. Do stanice na... To nebudu číst. Dneska... Běžka, tak no, mám jo. Nebudu číst, dobře. OK. Tak, krásně. Co tady je? Ha, tady se asi leze nahoru, že? Co je tady? Přiznejte se. Nic, že? Nic. A? Panáček. Ty seš nádherný. Nemám rád, když bliká světlo. Ježíš, už zase? Bože. To se vybíjí jak šílený úplně. Tak jdeme. Tady něco čůrá. Tak jdem nahoru. Nechte to. Tady obírám mrtvoly jenom. Je spavouci, vole. Tady to zavání průserem. Máme zas žrout. Poperte se, dělej. Dej mu podržce, pořádně. Pánové, já tam potřebuji nějak... Je na granát, ty vole. Jenom mi řekněte, jak se to dělá, že jo? Aha! Ha? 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 Ne, ježišmarja. Tím se házel granát? Erkem? Ne, Erkem ne, počkat. Já jsem se na to chtěl kouknout za kamerou, ale nakonec jsem na to zapomněl. Zbraně. Třeba pomocná zbraň C. C? Že by to bylo C? To je pomocná zbraň, granát? Os jo! Je tam, kuci! Tak nic. Jednou jsem dostal, ale. Cipni. Cipni! A ty taky. Sežerte náboj. Tak, hovado. A máš to. A máš to. Čumíš, co? Jsem dobrý. Jsem dobrý. Jsem úplně nejlepší. Tak co? Co jste žrali? Co jste žrali svýho? Vlastního? Nebo jsem ho zabil tím granátem? C-čkem házení granátu? To byl bod jak živá snad skrčení, ne? Co to je za ovládání do hajzlu? Co tady máme, vole? Muchy. Muchy tady dost? Moment. Proč je tady takových mrtvejch? Co je tohle zase za vehement tady? To je... Co já se bojím? Je proč? Tepíle jeden. No pojď! No pojď! Dobrý, viď? Dobrý, viď? Hovado jedno. Co se děje? Tady se něco spouští. Jo, ještě chcete? Ty vole, ten byl blízko, kurva jsem se ho lek nebyla. Co děláš, jsi normální? Ty vole, ten to sází. Sázím, sklízím, chcipni. Aj, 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 aj. Nech to, ne, nebuď nadržený, nebuď nadržený, tak. A ještě ty chceš. Ty vole, vy jste nějaký divný, vole, co děláte furt? Ježišmarja, já jsem pod nějakou džourou! Jaký rodidlo tady nade mnou! Co chceš furt? Můžeš chcípnout?
Moment, tady je voják. Nech mě! Prdele už. Počkej! Ty vole, vy to nenecháte, vole. A, už zdrhaj, dobrý. Chrocht. Chrochty chrocht. To je nějaký výtah zase. Není tady ještě něco? Není, jdem do výtahu. Oh my god. Ty jsi byli blízko teďko. Foj. Už mi jdeme nás po zádech z tohohle hnusu tady. To má hrát furt. Ale takhle, když mám na sebe ten noktovizor, tak to vypadá přesně jako v Outlastu. Ta barva hnusná. Prostě bez barev, jenom taková zeleno-černá, nebo co to je. Foj. Jo, jinak, kdo chce Minecraft, tak si musíte vydržet do zítra. Budeme natáčet s Anselmem dnes. Jo, nenecháš mi to na hlavě. Budeme dneska natáčet s Anselmem Horizons. Jo, pozor. Jako... Co? Proč si sakra nemůžu vzít noktovizor? Aha, on je vybitej. Kdo by to řekl? Když mám tak brutální baterku na tom, hm? To by mě zajímalo hrozně. Co? Tak co seš to za zmrdě? Ty debile, teď mi zničíš most? Ježíši! Boss fight. Mrt. Ale ano tak. Pojď sem. Pojď sem. Tady jsem, hele. Za sloupkem. Chceš ho, jo? A no, ty seš nádherný. Jo, ty jsi ho zničil. Aha. Jsi až takhle brutální. Tak pojď. No a znič ho. Znič ho taky. Ano. Ty seš dobrý. Pojď tady. Tady ještě pojď. Pojď, dělej. Dělej, pojď. No pojď. Neboj se toho. Pojď, nečum. Tak. Tak, ježišmarja, ty seš brutální. Pojď taky, pojď ještě. Dělej, nečum, nemáme čas. Tak, krásně, dobře ty. Ale, pozor. Tady ten sloupek ještě si zapomněl. To děláš. No. Pojď ještě tady, poslední. Pojď, no pojď, neboj se toho. Tak, ty seš dobrý, ty seš nejlepší. Co teď? To jsem asi neměl, že? Takhle vyplejtovat ty sloupy, co? Jo, pozor! Kam šel? Kam... Pane, co vy máte u sebe? Pěkný hovno, viď? Každopádně se to uložilo. Je nějaká zbraň, nechci. Ježiš, to je hovado! Já chci pryč! Moment. Ježíš, to je to, co mi psal ten někdo, nějaký odběratel, že tady budu, vole, lítat mezi sloupama. A to jsem si netušil, že tady budu utíkat před tímhle prasetem velkým. Co tady je? Jak ho mám zabít, nebo co? Ty vole, ti dám dělo, vole, neser. Nech to. Co mám dělat? Zničíš to nebo co? Jo, zničí, hele. Je hodně brutální, jako. Už to necháš? Už seš uklidnil? Ne, neuklidnil. Hele, on na ně... On na něm jezdí, vole! Co to je? Mimino, zasrané. Cípni. To tady, vole, mláčíš do té země? Jsi normální? Počkej, já si nabiju, jo? Já si jenom nabiju. Nevzrušuj se vůbec. Chvílečku. Ale. Zase jezdec, vole. Mě hrozně zajímalo, co tady mám udělat. Ale tady asi chčí ta voda, vole, odnikať. Tady zaplavím. Pojď. No pojď ten sloupek, hele. Ten je pěkný, viď? Ten je pěkný, viď? No je nádherný, hele. Víš ho? Je... Jo, pozor. Tak tady ještě, hele. Krásně to chčije ze vrchu ta voda.
Jseš idiot, viď? Ty se tady zaplavíš, ty debile. Počkej, to je super úplně. Se ti bude líbit, určitě se ti to bude líbit. Pojď, tady, hele. No nádhera, nádhera, no nádhera. Co děláš? Tady, vole. No jo, krásně. Krásně, pojď ještě tady, hele. Co děláš zase? Ty jsi zase schodil? Proč mu to děláš? Já myslel, že to je tvoje mimino. Dělej, ty žábo hnusná. Nebo co jsi? Dělej! No. Co děláš, ty vole? Tady máš sloup. Angry. Ty jsi angry. Čo, on je snad slepej úplně, nebo? Tohle ještě schoď. Tady ještě ta zábrana, vidíš jí? Ta je pěkná, viď? No jo, nádhera. Teď co? Teď mám dělat co, jako? Tady ještě nějaká zábrana, hele. Pojď tady. No jo. Krása. To je všechno, ne? Co ještě? Tady ještě. Ty vole! Oh! Zabugnul, vole, úplně. Co tady do toho? Můžeš do toho vrazit? Může, ale nic to neudělá. Tak co mám dělat teďko? Mě hrozně zajímalo. Co mám zabít nebo? To nejde, ne? Aha. Ne? OK. Tady ještě nějaký zbytek. Můžeš to zničit? Jo, díky. Se dá zničit? Co do mě vrážíš, ty vole? Jsi normální? Jsi normální, Uďo? Se může propadnout, nebo já nevím co, vole, mám dělat tady. Počkat, nepřibývá tady voda? Trošku, jenom? Trošku jo, že? Nebo se mi to zdá? Přibývá voda. Mhm. Ajajaj. To nevypadá dobře, to vůbec nevypadá dobře. Za chvíli zhasne ta lampička. Si nabiju jenom, počkej chvíli. Vydrž, vydrž, prďka vydrž. Za chvíli běží, o, už běží. Dobrý, já se vyhnu krásně. Co mám dělat, vole? To nejde zničit. Docházejí mi náboje. Hovado jedno. Já jsem do něj měl dvakrát vystřelit, tako jo. To bylo všechno, jo. Aha. Co teď? Oh! Co mám dělat? Nevím, co mám dělat. Vůbec. Jo. To byl špunt. To byl krásný špunt. No ty vole. Drž se něčeho, ty vole. Kam nás to až táhne? Wow. Oh, ty vole. To si dobře rozbil tlamu. Načítání, a? Lesnický, vole. Lesnický, ty buzerante. Ty vole, no nádhera. To je denní světlo, vole. Oj. Co to je za hnus? Co to tady leží, vole, vedle mě? Ty vole, ten má pěkný zoubky. To vám teda musím říct. OK. Co noktovizor? Funguje? OK. Ten noktovizor se mi líbí čím dál tím víc, jako. To vám řeknu. Takže nevím, jestli tady je úplně super. To je možná... ta baterka, tyjo, jestli tam nevidím ani hovno. To vám teda můžu říct na rovinu. Takže si dáme tohle. Ještě to zase zkresluje hrozně, no.
To je jedno. Co je? Co je? Aha. Ahoj, taky máš náboje. No jo, tady máš každý náboje, kromě mě. Chrchl, chrchl, vole. Tak jdeme za chrchlem. Paní chrchel, už jdu. To je snajperka. A? Tak to bude asi silence, jako tady to. Trošku. Co je? Co je? Aha. To je automat. Nemůžu jít nikam jinam. Nemusej no, ale chtějí asi. Teď mě ucho. Blbý, co? Jak to, že jsou nakažení? Tak to není dobrý. Kam vůbec lezu, jako? Zpátky? Ne, to není zpátky. Aha. Oh, shit. Vypni to, vypni, zasni to, dělej. Tyvo, o co tady jde? Všechno zamčený? Vy hovada! Tyvo, ty jsi pěkný. No zabil. Já jsem mu mohl zachránit, že? Ne, tak to asi ne. Páto, že je klid? Oho, brokovnice. Je to ta samá, co mám? Ne. To je ta sniperka asi, myslím, ne? Není? Jo, to je tato. Aha, tak tu nechci. Ona teda sice silná jako prase, ale bohužel střílí hrozně pomalu. Kudy mám jít? Tudy ne. Tady je mrtvej chudák. Teďko nevím, jestli se mohl zachránit. Možná jo, jenže já jsem pomalej chuj. Že se rozoupu vždycky. Tak. Fuj, tady to vypadá, ty vole. Oh shit. Tma jak v říti. Naštěstí jenom jedna cesta. Ne, dvě cesty. Co tady zase děje? Jej. Mě viděli, vole. Bez tak, že? Ty boucháte, vole, s tím. Moment, já nevím, jestli tady na té druhé straně co je. Jo, není, aha, OK. Tak ještě jsem šel tudy. Ty mi dáš náboje, ty jsi hrozně hodnej. Ty mi nedáš nic, ty jsi hrozný sviňák. Tak, OK. Takže tohle si sundáme, že teď budeme potřeba vidět. A co to mám? Tohle nechci. Tohle chci. Krásně, vidíme. Nádhera. Tak co? Co tady je? Tady je jeden. Tady není žádný. Tamhle vzadu. Ty nebudeš chcát, vole. To ti říkám. Nebo co tady děláš? Tak, náboj jeden. Jo, jeden náboj. Mhm. To je hodně dobrý. Tady nevím, jestli tam nemá ještě jednoho pána náhodou někde. Nikdo není. Ty vole, hele.
Tyvo, má lampičku, zase ten zmrt. Tyvo, to zase bylo potichu, vole. Do prdele. O mě neví, hele. Vůbec neví. Ty vole, umři. Pšt, doufám, že mě nenapráskal. Kde seš? Kam jsi zales? Ty šmejde ošklivá. Co to bylo, vole, za ránu? Kdo to udělal? Kucí, no ta, kde je? Kde je ten hňup? To je někde zales, ne? Ale hovno, hlavně vylez, ty vole, tě můžu zabít. Kde sej zase? Ty vole. Ty kam zalez? Ty tak někoho zabiješ, ty vole. Hele! Že to nemá tlumič, ty vole. A! Ježišmarja, už zase střílím těma nábojema. Z toho poseru normálně. Už. To mě nějak... vytáčí, ty vole. Už mi to nabíjí tyhle náboje furt. Co to bylo? Já to viděl, vole. Ojoj, jsem se netrefil. Už mě viděl, hele. Tyhnu se! Tam máš. Ježiš, až tam naskočili ty kufry z toho. Drž hubu! Ale! Tak, krásně. OK, kuci, já se tady porozhlídnu jenom, jo? A nejdu na vás. Hned se s váma vypořádám, jako. Jsem to zase spadnul, vole. Co to je? Aha. Je drezínka nějaká. Dobrý den, drezínko. Moment, tady jsou nějaký... Aha. Aha. Co tohle, vole, to umí jezdit? Asi ne, co? Možná to uměl. Ty vole, úplně prázdný. Tak to je hnus. Co jsem to slyšel za zvuky? Co to bylo? Jsem hlavně slyšel, viděl někoho, ty vole, s laserovým zaměřovačem, nějakou svini. No, asi nahoře, že? Tady nic? Co ty tady děláš, ty vole? Že se snažíš někoho vyděsit, ty hovado. Ty normální, muďo, co? Asi ne, že? To je helizí, no, já jsem tady, vole, za stěnou, co ty na to, dobrý, viď? Tady je bordel, vole, co tady dělali, ty prasata. Ha? Nech toho, ti říkám. Na to! Hergot! Budeš mě poslouchat, vole. To ti říkám, jako. Co zas, vole, zase jsem si nabil ty druhý náboje, že jo? Ježišmarja! To je debilní, vole, tohle. Co to je? Brutální sniperská pistole. Ne, nechce náboje. Dobře, tak já jdu dolů. To je zase mrtvejch, ty vole. Tady to jede. Tak, pěkně se bož kubnu, jak jsem ho obral. Tak, ještě něco? Tady ještě? Jo, tady, jo, on se tady dal projít. Aha, nevadí. To vůbec nevadí. Aspoň jsem si to oběšel krásně. Tak, co tady máme zase za kamna, ty vole? Speciální nějaký. Vytuněný. Si taky zase chcípnu, viď, tebe popravili ty sviňáci. Co je tady nahoře? Co pěknýho? Co? K
kromě mrtvoly teda. Nějaký granátek pěkně, jo. Ty jsi hodně hustej. Co tohle má? Nic to nemá. Hej, dejte mi někdo, vole, s tlumičem něco. Nedaj, no. Mozejku, vole. Nech to. Nezačínej si se mnou. Aby tě utrápím. K smrti. Tak co? Ještě něco? Tady je nějaký humus. Jo, pozor! Pastičky na mě! Ty vole. Tady něco bude někde schovanýho asi. Se mi zdá. Jo, to se dalo obejít, aha. No jo, to já ne. To já ne, neřeším tyhle ty obchůzky jako. Prostě pro mě úplně zbytečná věc. Já to prostě vystřílím a je to hotové. Tak, otevři to. Nic tam není. Boty smradlavý nějaký. Tady kalhoty smradlavý. Ještě tam nebyla smradlavá mrtvola žádná, která na mě skočí zezadu. A ježíš, tady to vypadá brutálně. Tady to vypadá na save hlavně. Ne, safe není. Až bude safe, tak to ukonču. A ježíš Maria. No. Ještě si dáme toto. Co tam děláš, vole, co tam? Co tam pálíš, ty hovado? Tady zapálíš všechno a chcípnu tady všichni, ty vole. Jako. Má v ruce granát. Ten tam dobře zapálil, ty vole, frajer. Co tady tady dole? Jo, tady se to zase někam projít. Já to nemám rád, tyhle zkratky. Co pak tu máme? Sakra, nevidím ani ovno. Já ti klidně dám jednu! Pojď, já jich mám dost! Super. A teď chcípneš, ty vole. Dělej, vyskoč nahoru, ty. Vyskoč nahoru, ti říkám. No. Ty vole, že ti to trvá, ale vždycky. Je přemlouvání furt, vole. Fuj, vole, tady je to nějaký hnusný, vole, nakažený, nebo co? Co se tady děje? Ty krávo. Ty vole, tady jsou všichni mrtví, vole. Jo, to je tohle, to nechci. To je to, jak to střílí ty bodce. Jo, tady je trošku vedro asi. Zřejmě. Oh my god! Oh my god, fuj. To je humus, ty vole. Ne! To byl mustín. Oh, ty vole, já jsem selek. Fuj, ty vole, tady je to nechutný. Vem si ten noktovizor, já vidím hovno. Ty vole, já chci pryč, puste mě ven. Nejdete sem, že ne? Ještě, že mě nevidějí, vole. Takže, jeden, aha, tak ne. On měl helmu, vole, nějakou. Nebudem to dělat v klidu, kuci. Cípneš prostě. Hotovo. Ještě někdo?
Já nevidím, vole. Co děláš tady? Už mám zase ty druhý náboje, vole, co to je? Já to prostě nechápu, jak tohle se přebíjí, vole. Podržím R-ko. Když podržím CTRL a R-ko, tak to nic neudělá. Tak co mi tam furt lezou ty druhý náboje do hajzlu? Kuci, já chci save. Že to... Téčkem vymění... Aha, hele, téčkem vymění filtraci. Dobré. To bude dobrý zvuk. Co to bylo? Ty furt někdo běhá, ty vole. Blbci. Jsou blbci. Hele. A to zase není. Co to je? Ty vole, tahle hra mě překvapuje každým dílem, ty vám řeknu, ty vole, to je neuvěřitelný, co to umí všechno. Ty vole, to je asi nějaká brutální brokovnice. Ty vole, pán je běžec asi, co? Ty vole, to je magor. Ten je nekonečnej, Daniel. Asi zřejmě, ne? Tam nemůžu, jo? Dobře, dobře. Jak chcete. Jo, já můžu tudy, aha. Tak to jo. Když si vezmu náboje, opět. Další buk, ty vole. Parádička, jako. Co je tady? Co to je? Elektrika, vole. Nebudem vypínat elektriku, nemá cenu. Co ty tady, vole, frajere? Asi nic není, ne? Tady se jde nahoru někam. Počkej, tady jsme byli. Takže my potřebujeme tudy. A tam jak běhá ten chulin. Co to bylo, vole? Nenech se rušit, v pohodě. V pohodě, já se na tebe budu chvíli dívat, jako co to je, ty vole. To neumím, tohle fakt neumím. Teleportovat se ze spoda nahoru, to je fakt super. Ukončím ti trápení, jo? Promiň, já jsem se na to nemohl dívat. Drž hubu, ti říkám. Chcípni tam, tak, díky. A ty, kde seš? Jo, tady máš hlavičku, vole. To je pěkná. Ty se mi líbí ty vaše hlavičky. Tak já bych potřeboval save. Co má? Save. No jo, jenže on se to vždycky takhle savene na hovno, že já pak nevím ani kudy mám jít. No nic, asi tudy. Tudy? Čekat, já se kouknu jenom. Jo, vypadá to, že nahoru. OK, takže jo. Já vám děkuju za shlídnutí, za lajky, za komentáře. Jo, já to stejně budu obírat příště znova. No a uvidíme se u dalších dílů. Něčeho. Zřejmě v pondělí u Minecraftu. Z Horizons. Takže se mějte. A ještě jednou díky. A uvidíme se. Zatím. Čau.